Zdravím vás, tady Cemonix a... Nikery u Team Fortressu. Ano, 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 to je správně a tento díl bude mít asi 18 minut, takže se na to lidičky připravte, pevně si usaďte, dejte si popcorn nebo něco a můžeme jít na to. A dejte si klobouky. Mě by zajímalo doma klobouk u počítače. Takže hrajeme tady nějakou tuhle mapu, já nevím, jak se to jmenuje, nějaký vláčky nebo co? Vláčky. Já vím, na jaký místo si postavím centrum. Mám plně luxusní vybavení, ale jeden hráč měš s prominutím kaká. A vždycky okay. Dostane tu věc, kterou já si prostě vycraftím, ne, ze svých peněz. Hezky, one kill, first kill. Ty už máš kill? No, to nevíš, já jsem rychlý, poctivý Čech. Jo, ty. No nejsi. A to je. Ale tak poctivý nejsi. A tam je spy. No. To musíš uznat. Já co kecáš, ale tak mi urazí. Ty vám mi to čorknul, cikánek jeden malej. Co tady asi celou dobu snažím? Dělej, dispenzero. Já zase stavím tam, jak jsem to měl minule, tam je to úplně dobrý. Jo, vylepšil jsem centru. Centru gun. Vylepšil centr. Musíme trošku vtipkovat, ať ten díl není tak mimo. Lidi, dneska nahrávám už třetí video, protože mě vůbec není těch videí by nebylo slyšet. Teď už snad jo. No tak fakt jako doufám. Ty vole, to killí. Už mám 3 killy. A jo, ne. Já jsem přijde, a já to mám blbý, protože tady přijde ten Pyro a vypálí mi oči. Vypálí mi koule. No vole, já jsem v hajzlu. Jo, a je v hajzlu. Je K.O. No. Jsi game over? Mě to nebaví, no baví, dobře. To mi ukecal. Hrajeme na serveru Lotus Clan, ani nevím, co to je za Lotusa. Se hrozně líbí Naruto. Ale ne jako on, ale ten pořad. Japonci, hajat, ninja. Karate kick. Jo, on to dá tady. Karate kid, ne kick. A jo. Čekaj, musím to dát nějak. Já nechci. Najšipky, ale mé prostřeje, udav ho, mé. To se mě bojíš, mej teda. Ukázal, jak se to killí. Panečku. Pojď zpátky na spawn, ne, to nedáš. Tak tam počkej. No já už utíkám. A pryč, já nechci umřít. Utíkám mostem. Sakra. Tak já jdu zatím, oni stejně za chvíli zabiju, takže. Ještě, že mě zatím nikdo nedominoval. Spájové blbý. Kde seš? Tady, utočím. Já jdu spirám. Zero, kde seš? Já tady pekilím jak hovado. Mám 31 hápek. No, jsem mrtvej. 3. Jaj, proč jsem mi vybil Ember Charge? Já jsem měl nabitý asi na 20%, a pak se mi to vybilo. Já jdu za Pyro. Jo, stejně tě budu léčit. Proč jdeš na spawn? Protože nevím, kde seš. Portnul jsem se s tím teleportem. Dobré, supportníky. Okej. Okay. Move now, úplně takový move now. Máš plán, ten důhomet. Já vím, ty ho vidíš. Ne. Já se tě ptám. No jo. To byla jakoby otázička. No jakoby. No jakoby, no. Tak, už na vozej, útok. Ty jsi Pyro, ten je útočník. Zapal tu sandrinu, nebo tady chcípneme. Aha, Pyro. Trda. Ty kreba, mě taková kritikali zrovna. Co mám říkat já ty? Jež uni. Je, healuj. Vyhýluj tady toho soldiera. Pozdě.
Flyer gun, hezký. Flyer gun chci. Já počkám, ty za chvíli umřeš. Kecáš. Tak jo, umřu, já nechci umřít, jsem ještě mladý. Tak, umře. Ne. Já jsem tvoje velká lékárna. Velká lékárna. Ty moje zdravotní sestra. Zdravotní mužík. Mužík. Ty vole, ale, no tak jsem mrtvej. Já se tady nabijem Ember Charge, jo, v pohodě. Převlíknu se za Zaldžera. Řekni, až budeš spawn tady. Už střed ven, ale? Teď on se zabil. Yeah. Ty jeho částičky tady. No, víš, že mě to vystřelí taky. BOOM! Sakra, nevystřelilo. Ale nevím proč. Protože by mělo. Počkej, tebe neléčím, co? BOOM! Chci tebe léčit, nazdraví mi. 3, 2, 1. BOOM! Jo, sniper. Čum, já tam úplně vyletím. Aha, spáli, za tebou. Hele. Jau. Pozor. Dobrý, ne? Pozor. No. Jsem skoro KO. Co jsem říkal? 3, 2, 1, BOOM! Mě tady je moc. Je to docela jde, tak jsem to zakřil. Ty máš sticky jumper. Já jsem se opučil. Ty máš pučenej. Mhm. Asi nabijem Imbrčarč a čekám na tebe. Já myslím, že bychom tohle mohli ukončit, protože to možná krátký, ale tak víš co. Možná i dlouhý. No, takže se s vámi loučíme a určitě se uvidíme u dalších videí. Takže čauky. Čau, mě ze zhora. Já věděl, že nemá šanci, ale zabil mě ten další. Bože, já jsem takovej loser. Já se vemu soda pouper. Ten mi může dávat ty kritický prdy a... Ne, tak to bylo fakt upohý. Ničím velkou jsem tady jenom mý sniperkou. Yes, hej, já jsem krutej. Bože, já prostě nepřežiju tyhle díl než 5 vteřin, já jdu za něco jinýho. Jo, jsem ničil sniperkou velkou centrinu. Já chci dostat něco na to na soldiera, tam mám úplně málo věcí. Jaký? Tak ty máš black box, já nemám black box, já jsem vykraftoval takovou kravinu, že to ani nejde. Bum, jak odletěl. ne, bum, dopr... Jo, hezky, ne. Hezky, a hned mě pomstil. Jsi hořel. Já vím. Běž za někoho, já tě budu léčit. No, tak já jdu za heváka. Tvrdějáka, prdějáka, mám ten čínský Huolong Hater. To je nějaký pomalý ten čunkoflek. Čunkoprt. Pozor. Pacha nahoře, sniper. Jasně, jenom ti dá headshota, viď. No mě ne, tobě. Mě hýle. Dělej, spaj, bacha záda! Dík. Ty zabil? Ne, ale. Dobře, ty. By v tabě zabil už. Myslím, že tam jede další. Ne, to je soldier. Skillni ho. Ten je dole. Tak ne, no. On zdrhnal. Jau, něco se zadu mi trefilo, totálně. Pojď na střechu. Nejdu, já tady chci kill, tady mě chýlí sentrinka, dělej, healuj mě, healuj mě! Ne. Zabil tě? Jo, pyro. Ne, soldier. Jel se, jeho, já tě vidím. Máš hezký šíp v hlavě, no. Jo, nebo na rameni teda. Šíp na rameni. To je můj kámoš. Hezký. Ty žiješ? Čum. To je taková
Tyve, já jsem se nesoustředil, ale mám jsem zabil sentrinu, která to tam pek kryje jak svině. Ale vymlátil jsem mi to tam trošku. Tyve, tak teď se to hezky zrychlilo. Já na tebe počkám. Zatím si nabijem Ember Charge. Tak dám. Jsi to nabil teda. Já vím, 5%. Medic volá medika, to je nejlepší. Medik. Medík. Medík. Padík, ne. Ten natáčí video, nebo prostě. Je v kanálu takhle. Joj, spy pitomej. Tady všichni killej. Že mi to dobí náboje. Za tebou už jdu. Hezky von, ale dal jsem ho. Já ho chci. Tak ty vole, tak já si vem začáteční. Proč? A sandwiche si vem, abych tě mohl healovat. No, to bys máchnu. Moje. Hodíš mi ho, já ho seberu jenom a budu vyhealovaný raz dva. Neportuj se. Jo, díky, ale já nepotřebuji. Já už si ho sežeru. Šmejde. Ne, počkej. Pachá, sniper někde. Musím si dát svačinku. On se netrefil. Pachá, někde je sniper. Tam a ty vole. On se nestrafil, tohle. Yeah. Drže miniganku v ruce, to ne, mi nedávejte. Yeah. Pane bože, jak já tak nemám rád sniper. Bacha, stál už za tebou. Mě zabil pán Víčko. Ale náhodou docela dobrý, ne? Jo, to jo. Prý jak já. Jele, už jsi schopný? Já už jsem schopný. Už jsem nabil jenom Imbra. Nabil charge. Nabil si Imbr charge. Co? To tam půdom půjde to vyrasíme. Vyprdíme. A sniper. Spíš tady ten pyro na sniper každý. Na sniper jo. Pojď na střechu. Tady nikde spy, tak pozor. Já vím. Vypadá to jako ten scout, ale nevím. No. Jo, dobře, klakánice. Jo, dobře ty. Ještě ten soldier. Tady chyba víc, víš. Čum na to, jo. Tam je ty snipři, pozor, pojď, kašli na ně, pojď. Ty, málo se strašil. Aaaa, ty jsi blbej. Sorry. On mě strčí, no. Pekávus. Tam je sniper, tak že... Schovej se. To je hajzl. Ty vole. Mě to rozmětalo na sračky. Tak ať už jedou. No, já už chci někoho zabít, hej. No. Já se portnu na spawn, doufám, že mi to portne někam jinam než dolů. Jo, nahoru, dobrý. Já už jsem portnul 16 lidí. 17. Já 12. A já ani jednou jsem se neportil, takže jako. Jo. Já tak 7krát. Takže si odeber 7. Tak 10. No. Ne! To je jedno. To je uchyl. Ať je nezničej to centrum nebo tak něco. Nezničej, ale za chvíli jsme vyhráli. Já vím. Spy. Ne, on tam jde spy ke mně. Dělej, portni se mě. Semonixi. Já mu to sejpnu. On ti to někdo opravil. Jo, já si to opravil. Já už na to kašlu a už si beru brokovnici a jadu. Co jsem říkal? Nevím, ale tady spy a já ho zabít. Kde je? Pojď, pojď sem. Ty vole, já mu mi zdrhnu, nebo ho zabili, ty vole, to je na nic. To je ničovina. Jo, jsme spolu. Tak jo. Tak ty jdu zase. Vidíte to? Ten frajer, co? Velkej. Okay. Koukejte na mýho. Tohodle. No, jo, šaška. Jo, toho scouta. Mhm. To je týpek, ty vole. Týpok Amigos.
Kdyby jsme nahrávali v hodinu, ne? A jo. Ty vole, cože? Bych to tam nahrával 3 dny, ne? Počkej, to tam nahrával vy v tohle tvorze, co? Jo. Jinak by se ti tam nahrávalo dlouho. No, tak jo, ne, tak týden. To zas ne. Přeháňč. Tak 8 dní, no. Kde jsi? Nevíc, víc než týden, já na spawnu. Haló, tady, pojď sem. Já vám ukážu Vifta. Tady, teda, Makery ho. Jo, dal jsem ti pěstí. A teď? Já ti dám kolínka do ksichtu. Fuj. No a tady máš mlíko na píse. Dej mi loka. Pojď sem. Kde jsi? No a chlastej. Díky. Už jsem měl žízeň. Tak to byl dobrý skilloš. On veme, já tam přiběhnu scout a headshot vole do hlavy, ne. Headshot do hlavy, ne, asi do prdele. Fakt. Mě dneska lidi to není. Nejsem já prostě. Dneska já to killíš. Tenhle nemá šanci. Tak ano. Já jdu na... Hej, já jo, já čo, samuraj, až hoču, ské, oj, hoču, hoču. Já padla, yeah. Jaj. Já úplně tam, já úplně on do mě začal šít ty rakety, já vůbec nevěděl, o co jde. Musíme šít havk? Jo, je to lotus. Jo, tak ale já ti vůbec nerozumím, o co říkáš. Už mám portnutí, no, už mám 8 portnutí, protože jsem se tak 8krát portnul. Já 9. A to jsem se ani jednou neport, neportan. No skills, co mám gas? 10, hej, já to tady portuju, ty vago. Já mám taky 10. Já 11. Jo, ty jsi sportnul, ale... Máš dobrý, ty máš hasa, portneš se. No, takhle to můžu, toho nahnat si 50 teleportů a... Můžeš hrát. No, já nemůžu, já můžu si tak nahnat achievementy, ale já už ho mám. Já jsem dřív pařil jenom za inženýra. Já pařím teď za inženýra. A je to fakt dobrý. Jenom se mnou, ale ono to je docela nudná postava pro jednoho. Jak ne, to? Ale i sám toto. Jo, ale jak kdy, víš co? Ne? Jako ne, podle toho, jak kdy, no. Jak podle toho, jak jsme v ohrožení života. Já si tady killu, ty vole. Ne! Headshot. Zavolám 112. Já si zavolám dědu. Ne, zavolám 112. Zavolám to inženýra. Všichni jsou mrtví. Dneska jsem dostal do žákovský špatná reprezentace školy. Jo. U nás v doma, teda ne doma, u nás na atleťáku. Nebudu říkat, kde bydlím. Aj, ne, on mě zabije, ne, jo, za to jsem. Já moc, my sem nikdo nechodí do mý posti. Protože nechtěl házet kryteď, kryteďák. Ne, neříkej to, proč všechno říkáš. Jenom, že jsem nechtěl házet. No jo, tak nemusíš všechno říkat. Já půjdu, tam skočím z okna a ty hnedka všechno řekneš. Ale fakt. Trošku osobně, ne? Jo, teď jsem to laglo. Ten hasák jsem měl úplně rovně. Tak člověk. Tady byl nějaký Elvis Presley, jako heavy. Elvis Presley. Ty vole, co já dělám za... Kraviny. Pindoviny. Mám jeden kill. Ty vole, my jsme postavili sentrinu. Jaj. Já opět vyšel nejenom. Nějaký killy, když mám 2. A to je moc málo, jako já chci aspoň 10, 20, 30. Jo, tak už se jako vyřekni. 50. Já mám 7. Já 2. Sedmička je dobrý číslo, mám rád sedmičky. Já mám rád. Jedničky, ale v žákovský. No ne. Teď jsem vzal 53, to je docela. Ty nemáš rád jedničky žákovský. Protože máš sami jedničky. To kecáš.
Už tě to štve. Teď nemám tam výzvuky, teď mám blbý známky. No a já snad na něco. A neřeš osobní život, nechci ho tady sdělovat lidem, ty jsou určitě unudění, jako ty, tobě by bavilo poslouchat to, poslouchat, jak se někdo tady baví o škole. Trošku ne. No, trošku ne, ty. Tak se pojď o něčem bavit, rozumím. Tak jo. Tak lidi, inženýr má hasák a vždycky s ním postaví tu sentrinu a to jeho brání. Jo, a víme, jak se staví ta mini sentrina. Když máte tu ruku, máte jako takovou stranou sentrinu. Na level 3. Takže to buchnete, jo, a ono je to mini sentrina. No, uvidíte to. Vám když tak někdy ukážu, až získám ty rukavice, protože jsem je vymazal, když jsem je získal za achievement. Ne, já spadnu dolů, já rukavice. Jsem pak. No už mi tady chodí, svině. Já se o ně postarám. On tady hází ty bomby, ale já tady budu střílet a chytat ty dohnáru. Yes, mám kilos. Jo. Kilos, amigos. Jaký debil po mě skříní. Ne, tamhle ten pyro. Zaměřil na ty blbe. Byla jsem tady, no, tamhle pyro. Ty jo, mi dá headshot. Normálně ten, vole, Bin Laden. To je jedno. Ti dal headshot. Dneska máme trapný vtipy, protože jsme hrozně unavený z toho, jak se nám tady všechno nepovedlo a musíte to omluvit, protože se s Makerem musíme naučit pořádně komentovat video. Hlavně Makery. Že ano. Spy. Jo. Ne, nejde to spy. Samuraj. Jo, dohodl jsem se, že budu říkat samuraj, protože ninja říká Minecrafta, tak já říkám samuraj. A teď jsem zrovna jednomu skočil do rakety. Ty ale to jsem měl říct něco lepšího, než že jsem jenom skočil do rakety, to taky nudný, jo. Už se na tohle koukal. Jo. Tak se na to podívej. Prostě kick. Musím to dát nějak inteligentně. Já už jsem někoho portnu. Asi tebe to. Co je jedno. Já budu asi dělat teleporty. Já už ho mám. Já si ho tady postavím a můžu se portnout na spawn, to je výhoda jak svině. No. Ježišmarja, portnul jsem jako nějakého mechanizma. A ty koukej, teď jdu na spawn. Já tě viděl v tom okýnku. Jo. Já ho dám co nejblíž tomu východu, aby záchodu východu, aby lidi mohli chodit. Dojedu si pro metalismus. Už mám jeden kill, ani nevím, jak jsem ho udělal. Jak jsem ho udělal? Ne, jako. Jdu pro metal, aby mohl mít hodně železa a dát ho do sběru. No, tyši, ale... Já jsem poctivý Čechou. Nepocí. Ne, ale lidi musíte přiznat, že tady to jsou tak trapní vtipy. Rozhodl jsem se, že budu natáčet Minecraft single, protože Mikery se mu nějak pokakal. Pokakal se mu nějak ten Minecraft server. A nevím, co... Ale single můžu hrát. No, tak single si hraje třeba, já nevím, v Ukrajině, ale... Ne, tak já budu natáčet single a třeba on může být na Skypeu, ale... A můžem třeba, jako je to vedou lepší si myslím, můžeme mi nějak radit, když já si poradím sám. Ty jo. Ale, prostě chápete to, ne? Jo, to je portu, hej. Já budu muset se napít, protože já jsem úplně vykecanej zase. Pojď do toho jo. Prvního, to jsem já. Jakého prvního? Hned třetíma dveřma. Já jsem to já, asi dal hodně blbě tu sentrinu, protože tady většinou. Pocha, jde tam spy. Jak to víš? Ale nevím, jestli je náš, nebo ne. Yeah. Jo, dobra. Tak já ho viděl, jak šel dveřma. Haha, nikoho jsem zabil. Usvažil jsem mu koule tím paprskem. Hej, on nějaký poslední u nás. On má to Minecraft obrázek. On má prasa. Tam Piggy Popa. A jo. Jo, mě trefili svině. Kolik si portnul lidí? Jednoho. Tak čtyři. Brýn. Portul pátýho. Já tady pás střílim na nich. Čílim! Pachá, spáj. Kde? Nevím, ale vím, že tam šel k tobě. To jsou naši. Tak já nevím, tak já hlídám prostě.
On mě nahlídal, to je tak smutný. Hej, nech je to jako odtlačit, jo.